Vítáme vás za sportovní klub i za organizaci Hasiči Praha na 9. ročníku závodu běžkařů o pohár ředitele Hasičského záchranného sboru Prahy. U Gregorova kříže opět doprava, na hřebínku zase doprava, nad hřebínkem, tam je takový kopec, vlastně největší kopec na trati, tak tam zase uhnete doprava. Tak už jenom krátce, vítám vás ještě jednou, pro mě tahle kraj má takový kouzlo, protože jsem tu skoro 11 let pracoval, vidím tu i známý tváře. Přeju vám, ať se vám to vydaří a v půl druhý vám moc rád předám ceny. Ať se daří. Je to nemůžeš vydržet, ne? Podívej se, jak já jsem najezený. Máš vačinu, ne? Jasně. Na koně! Pěrč! Ale to dobrá, to je dobrý. Neboj, se nezadu. Je tam hloupa, když si tam v pohodě. Je za Jirkou, jo. Dobře, dobře. Tak je to jaká dobrá rovní. Jedna. Hop! Hop, hop! Dobře, Davide, dobře jsi namazal. 35-0-0. Zase, pojď, dávej, dávej. Děkuji. 36-16. 15. A Vojte, jedu, jedu, jedu. Pojď, mám z tebe radost, Pavle. Posledního půl kiláčku. 500 metrů poslední. Letošního 9. ročníku závodu v Bedřichově na běžkách se zúčastnilo celkem 51 závodníků. Závodníci jsou rozděleni do 5 věkových kategorií, z toho poslední kategorie i žen. Závod pořádá sportovní klub pražských hasičů ve spolupráci s Hasičským záchranným sborem hlavního města Prahy. Dále nám pomáhá časopis Snow a Sviany.